Milí přátelé, přeji vám krásný den. Vítám vás ve videu, které je z matematiky. Jsme v páté třídě, pracujeme s naší učebnicí pro pátou třídu. A na stránce 128 je kapitola o sčítání a taky odčítání zlomků se stejným jmenovatelem. Takže tohle není konkrétní cvičení z té knížky, ale je to vysvětlovací video. Tak, zlomky se stejným jmenovatelem. Co je to jmenovatel? Víte, nevíte? Takže zlomek je nějaké číslo, zlomková čála a nějaké dolní číslo. Jedno z těch čísel se jmenuje čitatel a jedno jmenovatel. Které je které? Měli byste vědět, že to horní je čitatel a to spodní je jmenovatel. Protože podle toho jmenovatele se ten zlomek jmenuje. Jsou to osminy. A čitatel nám říká, kolik jich je, kolik jich počítáme. 3 osminy v našem případě. A my budeme odčítat zlomky. To znamená, je tady vždycky zlomek minus zlomek. Zlomek minus zlomek. A ty zlomky se vyznačují tím, že mají dole toho jmenovatele vždycky stejného. Osmina, osmina, pětina, pětina. Kdyby nebyly stejní ty jmenovatelé, tak to bude složitější. To bude až na druhém stupni. My už víme, že při sčítání, kdyby tady bylo plus, tak se to dělá tak, že nám tam zůstanou osminy a sečteme jen ta horní čísla, ty čitatele. U odčítání je v podstatě stejné pravidlo. Kdybych já si chtěl znázornit tenhle ten příklad, tak jak bych si to udělal nějakým obrázkem? Pracuju s osminami, tak si tady udělám takhle nějaký obrázek, kde budou vidět osminy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ještě kousek. Tohle celé je jeden celek a ten má 8 osmin. První zlomek, což je tento zlomek, bych tam znázornil jak. Je to 7 osmin, takže vyznačím takhle 7 těch osmin. To zelené, co tam teďka je, představuje 7 osmin. A já od těch 7 osmin mám 2 osminy odečíst. To znamená, co já udělám. Já zase 2 z těch 8 jako odeberu. Tak to takhle vymáznu. A co mi tam nakonec zbyde? 1, 2, 3, 4, 5 osmin. Takže co se stalo? Stalo se to, že mi zůstaly osminy, a nahoře v čitateli je 5, protože 7 bez 2 osmin musí být 5 osmin. Ano, je to vlastně stejný postup jako u sčítání, takže osminy zůstanou a 7 bez 2 je 5 osmin. A to je výsledek. Jak by teda vyšel tenhle příklad? No, bude to zlomek. Pracujeme s pětinami, to znamená, zůstanou tam pětiny a 4 pětiny bez 3 pětin, 4 bez 3, musí být 1 pětina. Čili odečítáme jenom ty čitatele a samozřejmě pětiny nám tam zůstávají. Trochu zádrhel může nastat u tohodle příkladu. Tady to vypadá, že vlastně odečítáme od přirozeného čísla, od jednoho celku, odečítáme nějaký zlomek. Jak si s tímhle poradíme? Jaký tady bude výsledek? No, jedna z možností je, že si to ukážeme, to bude možná nejlepší, nejprve na obrázku. Tak, my pracujeme se čtvrtinami. To znamená, že tahle ta jedna, ten jeden celek, si znázorním jako kolik čtvrtin? 1, 2, 3, 4. Tohle celé je celek. Takže já, kdybych chtěl tu jedničku si tady znázornit, no tak musím tohle celé takhle vybarvit. Jo, tohle je tahle jednička. No a já teďkon od ní mám odebrat 3/4. To znamená, já kolik umažu těch částí? Já umažu tady ty 3 části. Jo? Takhle to tam nebude. A zbyla mi tam 1/4. Takže výsledek tady bude 1/4. To vidím jasně z obrázku. A jak bych na to přišel bez tohohle obrázku, když bych chtěl použít nějakou takovouhle metodu? No, musel bych na to přijít tak, že bych si tuhle jedničku
vyjádřil právě zlomkem. Ale zlomkem ve čtvrtinách, protože pracuju se čtvrtinami. Takže jak se vyjádří jednička zlomkem se čtvrtinami? No musí to být právě ty čtyři čtvrtiny. Jo? Takže já vlastně místo tady té jedničky bych si představil čtyři čtvrtiny a odebírám tři čtvrtiny. Takže teďka pracuju tady s tím. Vidím, že čtvrtiny mi tam zůstanou a čtyři bez tří je jedna čtvrtina. Tak zkusíme to u tohohle příkladu. 1 - 5/9. Protože pracuju s devítinami, tak si tuhle jedničku představím nebo napíšu pomocí devítin. Kolik to bude devítin, když je to jeden celek? No místo jedničky si představím 9/9. A teďka vlastně jsem tam pořád v devítinách, to znamená výsledek bude pořád v těch devítinách. A já od tady těch 9/9 odečtu těch 5/9. 9 bez 5 jsou 4. A výsledek jsou 4/9. Ano, protože jednička je 9/9, bez 5 jsou 4/9. Takže jediný, co je tak na tom těžší, je možná s tou jedničkou, tady s tím celkem, je potřeba si ho představit jako zlomek. A pak se to normálně počítá, jako už tady u těch příkladů nahoře. Nevadí, pokud ještě to není úplně jasný, u příkladů si to procvičíme. Zatím se loučím, milí přátelé, přeju krásné dny, ať jste zdraví a budu se těšit na další počítání. Nashledanou.